Lev ťam et to spát, hlavu mi to líta sem a tam. Jaká by asi byla tvoje reakce nevzijám. Nebylo to ano ani ne, odpověď co pluje po hladině a od břehu se vzdáluje. Nesnělo to jako konec ani začátek, tak už mi sakra řekni, jak to doopravdy je. Co to vlastně mezi námi je? Co to mezi námi je? Nedá mi to spát, hlavou mi to lítá sem a tam. Jaká by asi byla tvoje reakce ve tři ráno? Můj displej, tvůj obličej skoro na spaměť znám. Jaká by asi byla tvoje reakce ve tři ráno? Tvoje noční verze. Nebylo to ano ani ne, odpověď co pluje po hladině, za horizontem někde tam je. Bílé lži pořád dokola, šepy poslední kapitola, teď ticho a prázdno tak pospěla. Nedá mi to spát, hlavou mi to lítá sem a tam, jaká by asi byla tvoje reakce ve tři ráno. Můj displej, tvůj obličej skoro na spaměť znám. Jaká by asi byla tvoje reakce ve tři ráno. Tvoje noční verze. Sem a tam, jaká by asi byla tvoje reakce?